Váhy, ahoj. Tarotové karty už na vás čekají, už je míchám. Jdeme se podívat na červenec 2024. Co vám karty chtějí říct? Jaký tady máte vzkaz? Váhy. Spor. Řešíte s někým nějaký spor? Nebo sami v sobě s něčím se perete? Něco se ve vás odehrává? Měli byste tento spor vnitřní nebo s někým nebo s něčím ukončit. Je to cesta, je to transformace, je to změna. Přichází vám po ukončení toho sporu vnitřního vašeho harmonie, nastane klid, všechno se zmírní, uhladí, uvede se na pravou míru. Pardon. Trpělivost. Naučte se být trpělivý. Je to velmi důležitý. Trpělivost růže přináší, jak se říká. Je to strašně, strašně důležitá vlastnost, kterou potřebujeme rozvíjet na téhle cestě. Málo kdo umí být trpělivý, ale je to velmi důležité. Protože za to budete sklízet úrodu. Naučte se být trpělivý, počkejte si, všechno přijde v pravý čas. V podobě partnerství, podnikání, zaměstnání budete sklízet úrodu. Bohatství. To je jako karta úroda. Prostě budete zaplaveni city, pokud hledáte nový vztah, pokud jste ve vztahu, váš vztah se krásně jako rozvine a rozjasní, projasní, co se týče podnikání nebo zaměstnání, budete velmi dobře ohodnoceni. Takže není čeho se bát. Máte se na co těšit.